Tady jsem vám připravil esterifikaci mezi nejjednodušším alkoholem metanolem a kyselinou octovou. Alkohol jsem vyznačil modrou barvou, kyselinu zelenou, zase pořád dokola. Nechci po vás, abyste psali, jak to bude dál, co vznikne. Mně stačí, když budete vědět, že kyselina v esterifikaci odštěpí tu OH skupinu a alkohol odštěpí vodíkový kation. Z toho vzniká voda. A teď dál se mi ta reakce pospojuje, takže z alkoholu vidíte, co zbylo. Odštěpil jsem pryč ten vodík a tady se dál naváže zbytek té kyseliny. Akorát si prostě musíte představit, že ta kyselina se tam jako připojí přes tady to, přes tuto vazbu, která je tady vyznačená červenou, že se vlastně obrátí vzhůru nohama. Proč vám to říkám? No, abyste si jenom představovali, že ty molekuly jsou trojrozměrné útvary okolo nás, i když nejsou vůbec vidět, a můžou v prostoru rotovat, což uvidíte v dalším videu. Takže já jsem to ještě jednou přepsal tady. Teďka jsem to dal opačně, mám tady kyselinu, alkohol jsem nakreslil zrcadlově otočený. Znova kyselina odštěpí OH, alkohol odštěpí H. Tady mi odchází tady ta voda. A tady v té druhé polovině, když tam teda zakraju tu první reakci, tak už krásně je to možná viditelnější. Prostě zelené zbytek a připojený alkohol. Zase vyfotím vám toto video, ty reakce napsané budete mít na studovně.